Sandra Nováková, zastupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným Vojtěchem Moravčem. Ano! Jak se režíruje takhle tvoje žena, i když vlastně vy ještě nejste svoji žena? Jsme dlouho zasnoubeni a ale pak byl covid a spoustu práce. Počkej, a to ti přijde jako fér natočit film o manželských hádkách, když ještě ani nejseš jako ničí manžel? Nejsem manžel. Mám, to přijde trošku nefér určitě divákům, teda určitě. Já myslím, že to úplně nevím. Já nevím, já si myslím, že tak jako z čeho to pak jako vychází. Manželství prostě to všichni jako žijí. Ale to není tak nějaký partnerství, že jako na manželství záleží. Já bych to nevím. Já si teda upřímně myslím, že by to fakt jako, že byste do toho měli prostě praštit regulárně. Máte nějaký termín nebo něco? Jsme zasnoubeni už přes 2,5 roku. Tak když jsme u toho bulváru, tak uděláme trošku bulvárnější. Furt plánujeme, my jsme chtěli svatbu, kde budou prostě všichni kamarádi, že? Jasně, není tady náhodou nějaký odávající přátelé? Neodává tady někdo, není tady stůl. Pojďte se. Asi bych sem tam vlez. To je. Dobrý den. A můžu, jste se tak jako automaticky přišel, ale vy jste teda... Podívejte se, já bych mohl být i podvodník. Jestli je to vážný, tak tady musí být matrikářka. Počkejte, já jsem si dělal legraci, ale to, pojďme to jasně, počkejte, dobrý, a máte matrikářku. Vy jste tady s matrikářkou? V Praze jedna jsme připraveni na všechno. A je tady matrikářka teda někde. Pojďte sem. Já vám dám na poslední chvíli, že vám to odmoderuju. Pojďte sem. Pojďte sem. Pojďte prosím. Vaše ctěné jméno. Lenka Jelínková, a jsem matrikářka. To je super! Tak to mě začíná hodně bavit. Co k tomu ještě potřebujete? Vy potřebujete nějakou medaili nebo něco? To tady určitě někde seženeme, to nebude problém. Nebo to nepotřebujete? Jakmile budu mít na sobě řetěz, tak jde do tuhého. A nenosíte ho náhodou? Počkejte! Vy jdete zrovna z nějaký svatby, ne? Není to náhodou náhrdelník můj kvartýra. Je. Ty kláho! Dobře. Ty krásu, tak jo, tak proč ne? Hele, svědek. Hele, pojď to. Koho? Prosím. Šup. Přemýšlej, Sandry, koho? Zatím přemýšlej, říkej. Šup, ať to nezdržujem, lidi se chci dívat na film, šup. Honza Drnek, pojď Honzo. Dobrý, pojď. Super, sám ty víš. Já nevím, je tady Filip Raymond. Filip Raymond je tady, Filipe, pojď. Šup. Ale... Filip Raymond. Výborně. Takže teď už je to všechno daný. Máte občanky sebou? Ale to jako by. Jo, paráda, super. Takže vy si stoupněte takhle, tady sem, šup. Závoj by to chtělo ještě sam, už to bylo. No, tak nevadí, ale to zvládneme bez toho. Vepředu ne, až potom se, já nevím, no to je jedno.
nebudem to zdržovat. Ondro, ty si stoupni mezi ně a drž takhle mikrofon. Tak ne. Dáme paní matrikářce. Dobře. Děkuji. Vážený pane odávající, mohu vás vzájemně představit? Představuji vám ženicha, kterým je pan Vojtěch Moravec. Nevěstou slečna Sandra Nováková. Vaším odávajícím je pan Petr Burger, místostarosta městské části Praha 1. Svědky této události budou tedy pan Filip Raimond a Jan Drnek. Vážený pane odávající, snoubenci splňují v souladu s občanským zákoníkem všechny podmínky, které požaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, a proto vás prosím, abyste přijali jejich souhlasné prohlášení. A to udělám velmi rád. Teďka tady by měl zaznít můj hlubokomyslný projev. Tady by měl být základním kamenem vašeho manželství. Tady byste si slovo od slova měli pamatovat do konce života. Ale já si myslím, že vy si ten svůj svatební projev píšete sami svým životem, tak si ho píšte dál. Takže, drazí milí, teď si jeci dále pozor. Tam se vás, Vojtěchu Moravče, zastupuješ dobrovolně do manželství se zde přítomnou Sandrou Novákovou. Ano. Kam se i vás, Sandra Nováková, zastupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným Vojtěchem Moravčem? Ano! Protože jste splnili všechny podmínky, které ukládá český právní řád pro uzavření manželství, já prohlašuji a vám všem ostatním oznamuji, toto manželství je pravoplatně uzavřené. Nothing you can do that can be done.
A můžeme se pustit hodně. Jsem Ještě